V měřící části haly dochází k měření vyrobených kůží na měřícím přístroji. Zde je každá kůže změřena a označena plošnou výměrou. Poté dojde k automatickému složení kůže do balíku a jejímu umístění na paletu. Kromě ukládání kůží na paletu lze také v závislosti na přání zákazníka použít ukládání kůží na stojan.